Fašanku, fašanku, staré dívky vajů, staré dívky vajů, že se nevydají. Ta se dává šňůry, ta se dává pečat, že budu s babama, jak svébky krečat. Pěkný dobrý večer vám všem tady na Fašanku ve Velké nad Veličkou. Já jsem tu sloku záměrně vybral, protože jsem ji kdysi vyhrabal z knížky Rudolfa Kinčla Srdéčka v rozmaríně, kde popisuje Fašanek roku 1896 v Hrubej Vrbce. A také jak se chodilo o podědině, jak Němci museli být rozděleni na dvě partie, protože tu dědinu by jináž neobešli, takže si poštěli muzikantů, dokonce tam od Zikmundu měli basistu, a z Velké chodívali kontráž, nevím to jméno přesně, ale chodívali s Ňorkama pravidelně hrávat. Takže to bylo tak, jak je to dneska a pokračuje to dál. A jsme rádi, že ty zvyky se nějak dodržují. Je to jenom pár dní u nás, protože masopust jako takový, který v Čechách se už slaví po novém roku, tady to došlo tak, že prostě slavíme jenom ten Fašanek a končí úterý pochováváním base. Ve středu už je ta škaredá středa, neboli popeleční středa, kdy to všecko končí. Já si vzpomínám na pana učitela Okénky, když si mě vzpomínal, protože mě řekli děvčata, můžete tady něco plknout, já tak dobré, já něco si vzpomenu. Pan učitel mě vykládali, že v Suchovských mlýnoch byly také fašanky a chodili tam dosi z harmoniku jenom a pár chlapců a prešli okolo strýsa, strýsali na té mostě, jak se jede dál hodky v těch mlínoch a kvátili se na tu vodu a který si ten fašankář za jeho obtává strýcovi, co tady stojí, že chcete spadnout do té vody? A oni říkají, ale co, dívám se na tu vodu a bodaj by tady aj věcej téklo, ale ještě se najdu tací vole, který ho aj pijú. Takže aj to se stává na Fašanek. Na Fašanek, když si mě vykládal Martin Kuchyňku, to měl svoje obligátní takové, chodíval do hospody a poručil si vždycky do svého pultu a poručil si dvě štample pro mě a pro bratra. A vypil ty štample a šel preč. A tak chodil furt a potom prestal chodit a na Fašanek došel k tému pultu a povídá jednu štamplu. A ten číšník se ho ptá, bratr zemřel? On byl, ne, já jsem prestal pít.